Okay, let's go. Whoa! What? Whoa! Kdo sakuje diky s jedním kilem, ha? Mrcko. To bylo mil. Sorry, Pavlíku. Jo. Takhle mě střílali ze mě. Dobrý, Prža, prža, prža. Kláč orkík. Kláč orkík, man, kláč. Kláč orkík. Like, brra, brra. You are fucking bad, Vamber, Hitler, Zimmer, srdíčko, hurt, hurt. Brie, neslyším nic. Nice, you fucking slyšet nothing. Bitches got AK-47. Bitches, behind you, you are fucking bad, you are dead. Brra, brra, brra. Kde tě zabije. Morzeovka, kdo to rozluští, dostane kys na péro. SOS? Ano, Pavel dostane kys na péro. Nahoře! Nebo. Na 10 HP, ne. Zase lesní kuda, co jí smrdí kuda. Co to je? Lepí! Sří do mě! Na minu! Halo! Já to seru, já to seru! Kamu? Kokot! Dva! Dobrý. Dva sápy. Ne? Kamoráně. Co to kurva? Tady je Reina, má Guardiana, dobrý už nemá. Skončila. Pušnu jak nikdy, sleduj. Já to tady delete. Dostanu. Tak asi ne, no, tak asi ne. Já to tady dostanu, jsem chtěl říct.